vláda na začátku nikdy neskysá při vydávání čísel v OC NISA. A kdyby mě závod přece jen bolel, mě to netíží. Jsem tu jak pan Vorel. Mít takový sklus, kam jen Mardoša doskáče. Slyšet Míchu, vidět Tatáče. Aby člověk byl dobře spící, my mu dám hned čepici. Lítáme jen tak po horách. Jsou směšné problémy, co nás trpí. Málo kdy řešíme otázky života a smrti. Aby lyže měly svist, o to se stará svist, ne? Všechno funguje. Já mám se libově. I slunce svítíš v tom našem Béďově. Že bys to dneska neunes? Den D, hodina H, minuta M, vteřina S. Ne každý má úkoly ulítlé. Někdo třeba hlídá žluté pytle. Všemocné zážitky závod skýtá, na začátku třeba i nervozita. Potřebuji občerstvit se nejvíce první stanice. Žaj drží jako svíci dobrovolníci. Cíli pak má náš velký dík každý, kdo je dobrovolník. Na 50. nepotkáš fantomase, neználka nebo fifi pěvka. Každý rok však obdivuješ Standu Sezáče a Honzu Pírka. Bylo to nádherné. Tu tam je bol. Příště zas znova zde společně stol. Přijeli jsme